Kapitola sčítání 6+, plus 5+, plus, odčítání 14-, minus 15-, minus, strana 3, cvičení 3. Přečteme si zadání. Vypočítejte s pomocí dopočítadla nebo z paměti. Řekněte, jak spolu souvisejí dvojice příkladů pod sebou. Jdu počítat, ale tentokrát už si dopočítadlo brát nebudu, já to zkusím z paměti

Sčítání stačilo, zbytek dopočítáte. Odčítání. 14 minus 9, 5, 14 minus 5, 9, 15 minus 7, 8, 15 minus 8, 7, 14 minus 6, 8, 14 minus 8, 6. To by pro ukázku také stačilo. No a nyní druhá část. Řekněte, jak spolu souvisejí dvojice příkladů pod sebou. No to byste mohli zkusit sami. Pro jistotu si na pomoc vente do počítadlo, abyste to mohli názorně ukázat. A já zase udělám takovou nápovědu. Zkuste při tom vysvětlování zaměřit se na výsledky, Vzpomenout si na dominové karty a když budete používat dopočítadlo, zkuste otáčet ty jednotlivé pásky a nehýbat s matýskem. Možná, že se vám vlastními slovy podaří vysvětlit, jak spolu dvojice příkladů pod sebou souvisí.